No a dolný zde pálit Rakouskou, víš, to je dobrá. No tak zapal to, jestli to v tom. Mě to nezajímá, dám to na Facebook, že? Počkej, to musíme první jednu stranu. Počkej, mám druhý oheň v ruce, ty čuráku. Začíná hořet. Pomalu, ale jistě. To udusíš, vole, to udusíš. Fakt, že? Ty pětky jdu, jakože, jako radši vám nebudu ukazovat známky. Ale Počkej, co děláš, kurva, Pálím nech to to? tak do piče. Jako samé pětky, jo. Ty to točíš vedle. No, dívejte to, točte to. Piče. Je vám teplo? Jo. To je čílný. To je Hnusná trubka. Žákovská, hnusná Žákovská. No, jo. Hnusné známky spíš, ne? Hnusná Žákovská, pičo. Měl bych se. Bacha, ty kokot. Mělo opalení. Pěč ho vypadí. Neby ti to chlupy, hej. Jo, Želo. Nevadí, mi už to To by ale spálilo, už smrdělo nose. jak práce. Návem s tebou, to bych nevříště. Dám zahrát nožičky. Nedělej, to je moje Žákovská. Pa. Ne. Uděláme palení zítra mojí Žakovské. Jo. Jo, no. Tak to jsi měla zapalit před školou. O, jasně, před školou, vole, když tam máme kamery, ty vole. No co? No a co, mě to jedno není, vole. Máte A v kamery pondělí na to bude hadě? moje Žakovská. Školník mě zná, vole, mě zná každý na škole. Já jsem svatoušek, to mě zná každý. A v pondělí to bude moje Žakovská. Žákovská, Dominika Svobodové, 8 hodin, vole, 3krát týdně, pičo, běžte do piče. 8 hodin. No. Nechtěl bych. A dneska to jde na Facebook. A ne, že ne. To bude pecka, no. A to pálí, děvče. Asi Sedí tomu ještě. Pičo, smrdí mi ruce z toho. Někomu přesně, jako někomu Ano. Tak jo, Hele, ale to by se ještě dalo vyčíst. tak sár.